A jak bys hodnotil utkání s Rusy? No, utkání, první dvě třetiny jsme se jakž tak zdrželi. Chvilkama jsme byli lepší, ale ta třetí třetina byla zlomová, kdy jsme dostali dva, tři rychlý góly a jsme si s klukama skromně řekli, že na ně vlítnem, že si to nějak, že si nějak pomůžeme pořádně a zkusíme to urvat. Ale ta třetí třetina se to zlomilo a dostali jsme ty tři rychlý góly a bylo to faj. Střelil z první branku proti Rusům, myslím, že to byla nejrychlejší branka Čechů na turnej. Jak se ta akce se běhla? Tak já jsem si najel k backům u nás, hodil jsem puk na další mantinel a pak jsem jenom dobrusloval situaci a puk, najednou se tam objevil přede mnou puk, tak jsem jenom z první jsem to střílel a naštěstí mu to tam prošlo. No. Co byla podle tebe největší síla a zbraň Rusů? Tak situace jede na jednoho, ty mají s tom Rusové ve vodě, to jsou výborný a stříleli, uměli to trefit a jsou celkově, jsou výborný, nemám jim co vytknout. A v čem byl tenhle zápas jiný oproti předchozím dvěma? Tak, každopádně bylo to finále, že jo, všichni chtěli vyhrát, jak Rusové, tak my, takže nasazení, více střelby, větší tlak do brány, než oproti jiným zápasům. Takže. Jak se tobě líbil celý turnaj, všichni tři utkání? Tak turnaj byl krásný, myslím, že všem se to tady líbilo. Bylo to tady úžasný, jak z pořadatelské služby, tak celkově. Ale ten stadion teda tady, teda to bylo takový zajímavý. Jsem viděl poprvé a doufám, že naposled. Ale jako jinak celkově, abych to shodnotil, tak mně osobně se to velmi líbilo.